Jedna z otázek, která mi přišla v poslední době, se týká semináře, který už zítra zavírá své brány. A tak moje dnešní vysílání bude patřit právě tomu. A ta otázka je, jaký je rozdíl mezi online kurzem Láska je tvůj zdroj a Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A já k tomu chci říct, že co mají tyto kurzy společné, je první část názvu a forma nebo struktura, že je to kurz 4-týdenní a svým formátem si je podobný, ale obsah je u každého úplně jiný. A zatímco kurz Láska je tvůj zdroj je zaměřený na to, abychom uzdravili vztah k sobě, abychom našli své sebe vědomí, abychom našli lásku a úctu k sobě sama, ke svému tělu, ke svým pocitům, abychom uzdravili svůj vztah s maminkou a s ženskou linií. To všechno je součástí kurzu Láska je tvůj zdroj. A je to seminář, který budu otevírat opět v květnu. Tak ten kurz druhý, Láska je tvůj zdroj ve vztahu, je zaměřený na uzdravení vztahu k mužům. Je to kurz pro ženy, ale netýká se tolik vztahu k sobě sama, jako vztahu k mužům našeho života. A to začíná už tatínkem, protože táta často vytváří takový model nastavení toho, jak se pak vztahujeme k dalším mužům v našem životě. Někdy si vybíráme partnery, kteří jsou našemu tátovi hodně podobní. I když je v podstatě vůbec nechceme, tak nás to tam táhne. Někdy si naopak vybíráme partnery, kteří jsou schválně úplně jiní. A někdy ta zkušenost s vlastním tátou může být taková, že se raději mužů straníme a nechceme je do svého života pustit vůbec. Takže tohle všechno budeme ladit a budeme se zaměřovat i na uzdravení vztahu k partnerovi nebo ex-partnerů, včetně přetínání pout s těmi muži, kteří již nejsou součástí našeho života, už jsme se s nima rozešli, ale třeba na ně nějakým způsobem pořád nedokážeme zapomenout nebo nám nějakým způsobem vstupují do života, i když si to nepřejeme. No a další 2 týdny jsou pak věnované tomu, abychom ještě lépe pochopili svou úlohu v dynamice partnerské polarity. A polarita je to, co ve vztahu tvoří jiskru a vášeň a takovou tu šťavnatost a živost. A protože Láska je tvůj zdroj ve vztahu je kurz pouze pro ženy, tak se budeme dívat na to, co my jako ženy můžeme udělat pro to, aby v našem vztahu s mužem lépe proudila energie. A v neposlední řadě se pak budeme dívat na to, jak můžeme nechat proudit lásku ve vztahu, jak lépe obdarovat partnera tou láskou, tak aby on to cítil, a současně i jak my sami se můžeme ještě lépe nechat milovat. Jak proto můžeme připravit půdu, jak se tomu otevřít. No a co se týká efektu kurzu, tak tam je celá škála. Od toho, že někdy projdete tím seminářem a ve svém životě vidíte zázraky, a mě to pokaždé obrovsky těší, když to vidím. Kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu je nový, takže tam ještě nemám reference absolventek, ale kurz Láska je tvůj zdroj jsem pořádala už 3x a v každém tom kurzu se dějí někdy doslova zázraky, co se týká sebeprožívání, vztahu s maminkou. A současně chci říct, že pro někoho ta změna není až tak razantní, není tak výrazná, ale je třeba menší a i to je skvělá změna. Takže tím mým záměrem pro kurz je, abych vás lépe připravila, abych vám vytvořila lepší vnitřní podmínky pro to, aby vám ve vztazích s muži ve vašem životě bylo lépe a lehčeji a příjemněji a svobodněji. A pokud vás to zajímá, tak ještě máte poslední příležitost se do kurzu Láska je tvůj zdroj zapojit, protože zítra, 18. března, uzavíráme jeho brány. Ale ještě teď najdete veškeré podrobnosti na mém webu denisapalečková.cz. No a s tím se s váma loučím a
Koukám, že to moje vysílání zpestřilo i mnoho chodců. A já jsem na jednom ze svých oblíbených míst, v nedalekém městečku od místa, kde tady na Malorce jsme strávili většinu našeho života od poloviny října. A tohle místo mám moc ráda, protože tady jsou krásný západy slunce a já vám ho za chvilku ukážu. A tradadadada. Tak nevím, jestli to bude tak hezký na mobilu, ale jo, je to hezký i na mobilu, tak jako je to hezký ve skutečnosti. Takže to je zapadající slunce v Colonia San Jordi na jižním cípu Malorky. Jinak tady za mnou tenhle krásný bílej domeček. To je taková hodně hezká kavárna a restaurace, ale ty mají už takhle k večeru zavřeno, protože přece jenom ještě taky tady je řada omezení, ale přes den už smí hosty vítat. A tak já se s váma ještě podělím o tohle krásné místo, který je docela vylidněný, protože i Malorka je samozřejmě taková uzavřenější, opatrnější. A jinak ty domečky, které tady jsou vidět všude kolem, tak ty by pravděpodobně už v téhle době byly zaplněné lidmi, ale protože máme takový zajímavý rok, tak úplně zaplněné nejsou. Přestože se sem turisti blíží a Malorčani na jednu stranu jsou rádi, protože to znamená samozřejmě hodně pro jejich ekonomiku, ale na druhou stranu se trošku bojí, co to udělá s covid čísly, které tady pečlivě sledují. Takže na Malorce se dostali do takových jako hezkých čísel po poměrně razantnějších uzávěrách, i když nebyly zdaleka tak razantní jako v Čechách, ale byly. A teď všichni napjatě čekají, co to udělá, když na Velikonoce přijede obvyklá dávka turistů. Tak já tady mluvím, abyste si ještě užili trošku i to panoráma za mnou. Já musím říct, že tady z toho já hodně žiju, že prostě ten západ slunce, to je taková dávka energie a uvolnění a svobody, tak vám ho aspoň takhle virtuálně vysílám. A moc vás zdravím, ať už se díváte odkudkoliv, ať už se díváte z Česka nebo Slovenska, kde je teďka větší zima, a nebo z jiných koutů světa. Tak se mějte moc krásně.